Ale byl to hrozný problém, protože jako sehnat nějakou brigádu v těchto mini pivovarech, který bylo fakt jako v pět třeba, že jo, nebo 10 možná tou dobou, tak bylo náročný. No. Ne všichni lidi v národu největších pivařů jsou jako nějak vzdělaní, jako co se týče senzoriky piva, takže ne každý pozná, že v tom pivu je jako spousta diacetylu, že jo, nebo nějaký DMSko. Čili říkáš, že ta bariéra vstupu do odvětví se podstatně zvýšila za těch 10 let třeba posledních? Hmm. A takže z těch 109 korun třeba surovinová část bude nějakých třeba 25 korun, řekněme. Na nich je vidět, že ten produkt jako takovej je vlastně moc jako nezajímá. Jo? Že je to opravdu o tom nějakým jako marketingu, nějakým historickým aspektu toho pivovaru. Přátelé, dobrý den. Vítejte u dalšího dílu Osobností piva. Dneska jsem tady já, Honza Grmela, mám tady Kubu Veselého z pivaru Falcon. Čau, Kubo. Ahoj, Honzo. Kde to teďka sedíme? Teďka sedíme v Praze. A sedíme na našem skladě, respektive v kanceláři u našeho skladu, kde skladujeme pivo, jak teda z Falcona, tak i vlastně z naší pivotéky Malý Velký. Čili jsi i pivotékař a bývalý restauratér, nevělí by se. Bývalý restauratér, bývalý hospodský spíš. K tomu se ještě dostaneme. Ale ty jsi někdy si dávno říkal, když jsem se tě ptal, jak jsi dostal k pivu, že jsi prostě vyrůstal v tom Žatci a na zahradě, nebo za zahradou vám rostly ty chmelnice, ten chmel tam rostl, tak to byla tvoje inspirace začít vařit pivo. Můžeš mi k tomu trošku víc říct a případně to potvrdit nebo vyvrátit? Jo, určitě no. To bylo někdy v roce 2005, tuším, kdy jsem vlastně tak nějak už měl spoustu, nebo tehdy jsem měl spoustu volného času, že jo, studoval jsem na Gimplu ještě na nižším stupni. Takže ti bylo kolik v té době? 12, 13, něco takového. To už věděl, že chceš být sládkem. To jsem nevěděl, to jsem věděl, že se chci zkusit uvařit pivo, že jo, jenže myslel jsem si, že si jako něco na studiu uvařím si pivo a to bude všechno. A ve výsledku se to učím už teďka 17 let a je to nekončící proces. Však to dobře znáš. Znám. A jak to teda vypadalo na začátku, když jsi řekl, že chceš uvařit pivo? To jsi na internetu našel stránky gorvinmysteria.cz, který už tady zazněli asi 10krát? Je to možný, no. Je to možný. Já nevím, jestli už bylo fórum Vařím pivo nebo ještě předtím něco jiného, ale začal jsem se pídit po nějakých informacích a nakoupil jsem si první koncentrát vlastně a zkusil jsem si to namíchat, zjistil jsem, že to není dobrý. A tak se to začalo, no. Takže se dá říct, že první pivo se tě nepovedlo? První pivo, já jsem tomu nerozuměl, ani jsem pivo nepil, že jo, logicky tehdy, takže... No proč jsi teda chtěl vařit, když ho nechtěl pít? Nebo chtěl jsi ho pít? A nemohl jsi jenom tak... Oficiálně. Otázka. Ne. Asi spíš jsem potřeboval nějakou jako formu realizace, no. Jako mít něco udělat a mít za sebou prostě něco hmotného, nějaký jako výsledek. A asi jsem úplně nechtěl jako stavět dům třeba nebo tak. Tak jsem říkal, jak začnu vařit pivo, no. Čili tvoji spolužáci hráli Quakea po síti a ty jsi řekl, že budeš vařit pivo. Jo, tak víš, že já jsem taky hrál Half-a a Counter-Strike, ale jako mezi tím jsem si míchal v hrnci, no. Takže... No a pak to začalo teda být asi vážnější, když jsi se rozhodl, že chceš ještě pod Skalskou, kde už to není tak úplně široký obor jako ten Gimple. No jo, tak byla v tom jako i motivace se neustále zlepšovat, že jo. Ono jako samozřejmě bych si mohl vařit pivo doma dál, ale jako nějaký jako kariérní posun nebo posun nějaký jako profesionalizaci vůbec, tak mi přišel logický tehdy jít na tu pod Skalskou, no. No a pak co? Pak jsi se rozhodl, půjdu do nějakého pivovaru nebo půjdu na sebe, nebo jak to se líbilo? No, myslíš po Podskalský, ne? Jako to bylo taková jako komplikovaná doba, protože mě to vlastně docela
nechci říkat, že mi to podskalská jako znechutila, jo, ale vlastně jako ta osnova, že ono, ty osnovy vlastně všech těch předmětů, který se piva dotýkají a spíš jako nedotýkají, tak jsou jako dost široký. A k tomu pivu se prakticky dostane, že jo, ve čtvrťáku, nebo okrajově v prváku, pak ve čtvrťáku. Takže jsem s tím byl takový, nebo jsem tím byl takový demotivovaný a trošku mě to jako přestalo bavit. Do té chvíle vlastně, než jsem poprvé ochutnal nějaký ale, což tehdy vlastně vařil Matuška, Kocour a Staněk z Trebunic vlastně na jednom festivalu. A to byl jako ten okamžik, jako kdy se to zlomilo všecko. A kdy jsem se jako začal vidět nějakou jako realizaci v tom oboru dál. Mm-hmm. A už chtěl v té době mít svůj pivovar, nebo jsi říkal, že budeš někde pracovat? Jo, tak daleko jsem úplně asi nepřemýšlel, nebo těžko říct, jak to tehdy bylo, ale jako on ten obor byl docela furt v plenkách, no. To byl vlastně nějaký rok 2000, možná 11, asi 10, 11. Takže toho fakt bylo jako pomálu, těch mini pivovarů, a on se to ještě netvářelo úplně jako nějaký perspektivní biznis, no. Spíš se tím zaobíral nějaký jako nadšenci, nebo lidi právě, co měli jako praxi ze zahraničí, nebo nějaký jiný zkušenosti se zahraničními pivovarnictvím. Třeba jako Martin Matuška, že jo. Takže já jsem se do toho úplně nefušoval, spíš jsem se chtěl něco naučit, takže asi logicky jako jsem chtěl spíš jít někam pracovat do pivovaru. Ale byl to hrozný problém, protože jako sehnat nějakou brigádu v těchto mini pivovarech, který bylo fakt jako v 5 třeba, že jo, nebo 10 možná tou dobu, tak bylo náročný, jo. A co ti říkali, když jsi tam přišel a řekl, já bych vás chtěl pracovat na brigádu? No, že mě nepotřebujou, jo. To zvládnou sami, jo? No jasně, jo. Tak tehdy nedělali 10 000 hektolitrů jako pivovary, jako, to si budeme povídat, že jo. No. Takže já jsem zkoušel rozhodit sítě vlastně a rozhodl jsem se, že ještě zkusím studovat dál na VŠHT, což super reklaplo, ale vlastně i mezi tou střední a vysokou, tak jsem nastoupil do Antoše k Davidovi Mášovi tehdy. A tam jsem pracoval, tam jsem získal nějaké jako první zkušenosti s tím vařením řemeslným. Jak vás tam vydržel? Byly asi ty 4 měsíce vlastně během léta, no. Mm-hmm. Pak jsem chtěl právě nastoupit někam v Praze a při vysoké škole a nepovedlo se mi to, takže jsem si řekl, že si udělám teda vlastní značku a začal jsem si vařit pivo na kontrakt, no. Mm-hmm. A kam jsi jel poprvé vůbec to pivo uvařit? K Mášovi? Hele, u Máši jsem vařil jedno pivo, to byla nějaká American IPA, a druhý pivo jsem vařil ve Svatokopeckém pivovaru, vlastně Milk Stout v Olomouci. A jak jsi s tím byl spokojený? Co z toho vzniklo? Hele, jako vlastně velmi, no. To byl jako hrozně příjemný impuls, protože my jsme uvařili takhle první dvě piva. Já jsem si to nastáčel tehdy, myslím, ve výzkumáku v Chmelařském Žatci do lahviček. A už nevím ani, jak se to stalo, ale vím, že vlastně tehdy bylo v Žatci nějaká jako novinářská seance, prostě lidi okolo Evana Rayla a Adriana Tierney Jonese a dalších jako známých vlastně novinářů ohledně pivovarnictví. A někdo mi dal echo, abych tam jako došel, já jsem tam došel, přinesem jim piva. No a ve výsledku to dopadlo tak, že jsem s nima naskočil jako na minibus, jeli jsme na Slunce ve skle do Plzně. Tam hned jako další moje lahvičky rozdali hospodským a hned začala vlastně distribuce a už to jelo, no. Takhle jednoduchý to tehdy bylo. Dá se říct, že kdybys dneska postupoval stejně, tak by to mělo podobné výsledky, nebo to byla tak velká náhoda, že dneska už by něco takového nebylo možné opakovat? Těžko říct, že ten trh se proměnil úplně diametrálně. A v té době tady v Praze bylo možná, nevím, 5 hospod, který čipovali řemeslný pivo. Dneska jich máš 5 hospod na každý ulici, jako takových, jo. Takže a dneska, kdybys začal, tak asi určitě někam pivo prodáš, ale ve chvíli, kdybys měl naložit celou dodávku na Moravě a jet do Prahy zavážet jako 30 sudů, tak bys měl asi problém to tady udat. No. Mm-hmm. Takže jako hospodský nejsou moc otevření jako novým značkám. Musíš je vlastně dlouho přesvědčovat nějakou jako stabilní kvalitou, dávat jim nějaký vzorky a tak. No. Čili říkáš, že ta bariéra vstupu do odvětví se podstatně zvýšila za těch 10 let třeba posledních? Ale určitě jo. Pokud teda to nevezmeš nějakým takovým způsobem, že už předtím, než uvaříš první pivo, tak máš velký hype okolo pivovaru a pojmeš to tímhle jako marketingovým způsobem. No. Mm-hmm. My jsme se v Chroustáku ptali, jak je důležitý marketing. Mm. Jak je na to tvůj názor?
je důležitější to pivo nebo ten marketing? A to se ptám zcela upřímně, jestli pro toho běžného zákazníka, který o tom třeba nic neví. Jsou zákazníci, kteří nepijou denně řemeslný pivo a nezajímají se o ty pivovary, ale je to nějaký franta, co teďka si koupil nějakou random lahvičku v pivotéce poprvé v životě. Podle čeho se on rozhoduje, jaký pivo si koupí? Já si myslím, že to hrozně záleží na tom, kolik toho potřebuješ nebo chceš prodat. Jo? Že nějaký jako množství, vem si třeba já vařím nějakých 500, třeba 600 hektáků za rok. S tím, že teda ono to pomalu roste, ale furt je to jako dost málo v objemu, takže já jako nemám problém s tím to pivo prodat. Ve chvíli, kdy otevíráš pivovar prostě postavený na 2500 hektolitrů, tak už skoro bych řekl, že nějaký jako marketing okolo toho potřebuješ udělat. Třeba potřebuješ samozřejmě jako rychle začít splácet, že jo, technologie, lidi a tak. Takže teď třeba Zichovec, že jo, který to už není jako tajemstvím, že staví vlastně druhý pivovar na nějakých 30 000 hekto. A on už si vlastně teďka postavil tým, který mu bude, teda aspoň já si to tak myslím, jo, možná by to Ondra řekl. S Ondrou jsem mluvil nedávno a potvrzuje to, co říkáš. No, už v podstatě má jako tým, který se mu bude starat vlastně z marketingového obchodního hlediska o ten velký pivovar. Ale potřebuje si vybudovat vlastně to podhoubí vlastně pro ten velký objem už teď. Jo. Dá se tohle celý zvládnout i s jako málo penězma, nebo je to fakt o tom, že jsi měl svou silnou firmu, která ti nasype ty miliony na začátek, abys měl dobrou technologii, dobrý marketing, zaplatí ti kvalitní lidi. To nebo je to jenom nebo je to o té snaze. No, já bych ti na to odpověděl, ale problém je v tom, že situace, což ty dobře víš, před 10 rokama byla úplně jiná, že jo, než teďka. Jo. Já se ptám na tehdejší dobu, ale současnost. No, to je otázka, no. Otázka. Jako, samozřejmě ty věci se dají dělat chytře, že jo. Když máš jako opravdu dobrý produkt, tak vždycky budeš mít problém ho neprodat. Jo. Dobrý produkt se jako prodá asi vždycky, dřív nebo později, no. Musíš se samozřejmě trošku snažit. Ale je otázka, jaký máš ambice prostě. Když máš ambici jako mít prostě celorepublikovou distribuci, neprodávat si jenom u sebe nebo do pár hospod tady v okolí, tak asi jako do toho budeš muset něco zainvestovat. No, buď jako svýho času, svoji energie, anebo prostě nějaký peníze do nějakého člověka, který ti s tím pomůže. No. Jak bys dneska poznal dobrý produkt u piva? Co to pro tebe znamená dobrý produkt? No, tak v první řadě jako dobrou senzoriku. Si pamatuješ, že jak jsme ještě kdysi dělali pivní recenze, tak tam už jsem se jako naučoval jako v podstatě přistupovat k těm pivům dost kriticky a i v rámci vlastně jako nějakého tréninku senzorických vat a takhle, tak jako první, co dělám, tak je, když si to pivo naliju a očuchám si ho, ochutnám si ho, tak jestli tam není nějaký defekt, že jo. Pak ve chvíli, kdy zjistím, že to pivo jako je v pořádku, tak už si ho tak jako schutí vlastně napiju, když odbourám tady ten nějaký prvotní stres z toho, že se z toho neotrávím. A napiju se a když to prostě funguje a všechno je jako harmonický a fajn, tak je to dobrý. No. Samozřejmě i to pivo jako dneska už by mělo být hezky zabalený, no, což je podle mě jako důležitý aspekt. A čím si teda vysvětluješ pivovary, který mají soustavně nepříliš kvalitní pivo a stejně po mnoho let jsou u těch zákazníků úspěšní z nějakého důvodu? No, přemýšlím, na koho narážíš teď. Ne, narážím nikoho konkrétního, ale narážím na takový ty... Jako asi existují takový pivovary, ale to jsou pivovary, které se svým pivem prostě ani nedostanou sem do Prahy, do těch kraftových hospod, nedostanou se do Brna, že jo. Prostě protože tady je takový přetlak, že tam jako ta šance se špatným pivem moc není. A nevím, no, asi prostě mají nějaké jako svoje prodejní kanály v místě té výroby, čerpají možná z nějakého jako patriotismu těch místních a tím to asi bude, no. Obecně možná jako no, samozřejmě ne všichni lidi v národu největších pivařů jsou jako nějak vzdělaní, jako co se týče senzoriky piva, takže ne každý pozná, že v tom pivu je jako spousta diacetylu, že jo, nebo nějaký DMSko. Kde si myslíš, že bude ten moderní zákazník, ten, co ještě vlastně v tom řemeslném pivu není, hledat to svoje pivo? Protože kolik má řemeslný pivo? 2, 3, 4% možná? V současné době víc to asi nebude.
A kde si myslím, že ho bude hledat? Nebo jak to, no, jaký pivo by si myslel, že bude vyhledávat? A vlastně kam si myslíš, že to řemeslné pivo se může dostat i objemem na tom trhu? To je otázka, jak moc se do toho asi budou zapojovat ti velcí hráči. No. Ono, sice jsou to možná, já nevím, teďka ty 4-5% jako trhu, ale vem si, že už prostě před pár lety, možná před, nevím, 5 lety více, tak to byly 2% a stejně už vlastně ty velký pivovary si uvědomili, že už si nemůžou dovolit to, co si mohli dovolit prostě na přelomu jako tisíciletí. A Gambrinus najednou začal vařit desítku jako desítku a to pivo je najednou dobrý. A takhle jako postupovalo spousta dalších velkých hráčů. Takže jako určitě to oni vnímají, že jo. Ať už tehdy nebo teďka třeba akvizicí nebo v podstatě vznikem jako proudu k součástí Asahy, no, plzeňského Prazdroje. Takže předpokládám, že ty velcí hráči to registrují, tady ten trend, a že se do toho budou vlastně čím dál víc zapojovat. Takže ten poměr asi bude jako, ne, že se úplně asi bude srovnávat, protože to průmyslové pivovarnictví vždycky bude samozřejmě větší, ale asi se bude nějakým způsobem ten podíl craft beeru dotahovat. No. Ty jsi tady mluvil o novém pivovaru z Jichovci na 30 tisíc. Kolik si myslíš, že takových pivovarů může ještě vzniknout z těch teďka malých a později větších, třeba 50, 100 tisíc hekto? To kdybych věděl, tyjo. Jako je to zajímavý sledovat a vlastně já v tom úplně jako nedokážu najít nějakou jako sinusoidu, jak se to bude hýbat dál. No. Samozřejmě teďka to bylo ještě hodně ovlivněný covidem, takže a spousta pivovarů spadla, ale paradoxně třeba jako hodně spadly spíš ty větší hráči než ty menší, takže teoreticky tady asi prostor ještě určitě nějaký je na nějakých pár tisíc hektolitrů. Mohl bys našim divákům říct, z čeho se skládá cena třeba tady té kooperačky Falcon Chroust? Jak to vlastně je tvořený, to, co si pak koupím v tom obchodě? Nemusíš být konkrétní na částku, ale tak, aby člověk dostal představu. Kolik z toho má pivovar, kolik má pivotéka, kolik z toho stojí suroviny? Já teďka upřímně nevím, kolik stojí tohle pivo v pivotéce. Myslím si, že to může být nějakých 110 korun třeba za takovouhle jako moderní New England IPA. A takže z těch 109 korun třeba surovinová část bude nějakých třeba 25 korun, řekněme. A něco z toho bude marže pivovaru. U mě je to ještě trošku jiný tím, že vařím vlastně v pivovarech jiných. Takže tam je vlastně jako jedna marže navíc toho pivovaru, který mi poskytne tu technologii. Ta marže samozřejmě není tak velká jako třeba jejich velkou obchodní marže, ale pořád tam je. Takže nějaká marže toho pivovaru. A obal, který je velmi nezanedbatelnou součástí té finální ceny, kdy teď ještě právě na tom vlastně dojde taky k výraznému zdražení. I co se týče lahví, co se týče plechovek. Ale řekněme, plechovka s etiketou dalších třeba 10 korun, stáčení dalších třeba 7 až 9 korun do té plechovky. A karton, ve kterém to přivezem, to můžou být, nevím, 50 až koruna zase na plechovce. Takže pak už je tam nějaká velkou obchodní marže, která se může pohybovat v nižších desítkách procent, a pak je ta malou obchodní marže, která je třeba dvojnásobná oproti tomu. Čili dá se říct, že ten koncový článek, ten maloobchodní, na tom vydělá nejvíc toho celého řetězce? To se dá říct určitě, no. A vydělá i celkově nejvíc peněz, tím myslím v poměru k jeho nákladům. Je to dobrý biznis mít pivotéku? Vlastně ty máš, dá se říct, pivotéku online. Je to asi jako jeden z těch aspektů, proč to děláme. Protože tam ta marže je největší. My jsme se teda přesunuli úplně do e-commerce teďka, takže a tím nám odpadají samozřejmě náklady na provoz nějaký fyzický pivotéky, na člověka, který tam bude sedět a prodávat to. Ale i tak si myslím, že je super jako mít místo nějaký fyzický, kde ty produkty nabídneš s tou lepší marží. A ideálně samozřejmě ještě i s čepovaným pivem, kde ta marže je ještě lepší než u těch lahví a plechovek. No. Jak se liší trh v Česku, na Slovensku a třeba v západní Evropě? Když to vezmu kolem a kolem. Já jsem dřív hodně cestoval
po Evropě a snažil se ochutnávat piva z toho důvodu, že tady takovýhle piva v této kvalitě nebyly. Což se docela změnilo v poslední, řekněme, roce dvou, kdy ty nejlepší český pivovary už se jako kvalitativně dotáhly na ty nejlepší evropský pivovary, si myslím teda, jako za sebe. Takže dneska už to není jenom o tom, jako jezdit a hledat prostě piva, nebo není to o tom, že když mám chuť jako na dobrou New England IPA, tak musím jít do Berlína nebo do Londýna nebo někam jako a nakoupit si nějaký zahraniční věci. Protože jednak ty věci se sem některý importujou, ne vždycky jsou teda čerstvý, bohužel. Ale druhá věc je to, že prostě piva třeba ze Sibírie, ze Zichovce a z Chrousta, jo, tak už jako jsou na srovnatelné kvalitě za o něco lepší cenu než ty zahraniční piva. Takže co se týče jako té tý kvality, no. Jinak ty trhy, slovenský trh je jako dost specifický tím, že si myslím, že se tam nevyrábí tolik dobrýho piva, kolik by se tam mohlo vyrábět. Čím to? To já nevím, to mi řekni. Ty seš blíž? Já jsem blíž, ale... A určitě se o tom třeba bavil s Petrem. Ano, stejnou otázku jsme pokladali Peťovi a ten nevěděl, jaká by mohla být odpověď. Ty mi taky nedáš, tak bude muset zkusit asi nějakýho jinýho hosta ještě. Asi jo, no. Ne, je to zajímavý. Jako pro mě třeba Slovensko je nejlepší exportní trh samozřejmě. A je to blízko. Ty náklady na dopravu tam nejsou zas tak vysoký. Ten trh je jako hodně hladový po dobrém pivu. Český pivo tam má jako skvělý jméno, takže těžko říct, proč se jako víc nehrnou do nějakých jako větších pivovarských projektů, který jako by logisticky samozřejmě to Slovensko mohli jako dobře pokrýt, zároveň třeba naexportovat něco k nám. No. Co by mohli čeští pivovarníci udělat pro to, aby se plechovky začaly přijímat jako vhodný obal na pivo a ne ten podřadný, o kterým teď mluvíš? No, tak trošku to začít marketovat, no, jako to teďka v posledních týdnech začal dělat třeba Zichovec v rámci nějakého svého blogu, co jsem zaznamenal, já jsem to teda nevšetl, ale Adam vlastně Medojet, Humo, tak už se tomu tématu věnuje nějakou dobu a teď jde o to prostě začít hustit jako do těch zákazníků, no. Samozřejmě oni budou mít nějaký dosah ve chvíli, kdy proud začne plnit plechovky, a bude mít k sobě marketingový tým plzeňského Prazdroje, tak už se to dostane asi zase mezi víc lidí. No. Máš nějaké ještě jiné myšlenky, co bys chtěl uvést pod Falconem na trh? Nebo nějaký projekt, kam by se chtěl rozvíjet, kromě že malý velký bilbar? Teď je tady malý velký pivotéka nebo online prodej piva, pivovar, létající. Co dál? Tak v podstatě teďka rozvíjíme trošku ten koncept malý velký, co se týče různých forem cateringu a takových věcí. Čili se trošku přesouváme do nějakého sektoru služeb. A co se týče Falcona, my letos budeme slavit 10 let, takže plánujeme takovou jako oslavičku s nějakou pěknou hudbou, s nějakýma kooperačkama, i se zahraničníma pivovarama a takovou jako hezkou party. No. Od který se jako odpíchneme potom dál. Kdy to tak asi bude, aby se diváci mohli začít těšit? Asi tak 9. července by to. Asi 9. července, výborně, takže tím to všechny zveme sem do Prahy. Sledujte naše sítě a tam určitě najdete víc informací, jakmile se to začne blížit. Super, ty jsi teďka začala nějaký vlog, videoblog. Mm-hmm. To je jako další vlastně součást toho, jak se i my jako z té pozice, kdy v podstatě začínáme s tou pivotékou pořád nebo s tím e-shopem, snažíme trošku jako edukovat ty naše zákazníky, no. Protože si myslíme, že edukovaný zákazník líp nakoupí, víc nakoupí. Zejména jako v tom segmentu, kde se chceme pohybovat my, což jsou prostě piva, které jsou nechci říkat prémiový, to je jako tak jako v té češtině je to takový jako skoro hanlivý, jo, ale pořád přece jenom jako prodáváme piva, které jsou vyráběny jako řemeslně z drahých surovin a do toho tam máme jako nějaký importovaný piva, jako mix fermentation věci, že jo, mám tam Tilkana, Lambic Fabric, další jako takový jako věci, které nejsou úplně jako jednoduchý na pití třeba a zároveň nejsou úplně levný, takže budeme muset trošku jako vzdělávat ty lidi a vzdělávat ty sami sebe, no. Dá se ještě něco dalšího udělat pro vzdělávání konzumentů
co by bylo fajn a třeba si říkáš, ale bylo by to dobrý, nemám na to čas, nemám na to třeba peníze, ale chtěl bych, aby to někdo udělal. Co bych mohl chtít, abys udělal, člověče? Hele, nevím, no. Jako, jakmile mě to napadne, tak ti určitě zavolám. Výborně. A... ne, tak je to fakt o tom prostě, aby se do toho, aby v podstatě začali i ty větší hráči trošku jako víc hrát na tuhle notu, no. A tím nechci říkat, že to nedělají, že jo. Jako, myslím si, že třeba jako ten plzeňský prazdroj, zrovna ten kult, obzvlášť toho čepování a dalších jako věcí okolo toho, tak rozvíjí dost úspěšně. Ale není to jenom o tom, no. Takže uvidíme, až třeba Zichovec koupí Staropramen. Teda tím myslím, že Zichovec jako si koupí ten pivovar na Smíchově, který je Staropramen už stejně k ničemu, protože je malej a logisticky nedostupný, tak se třeba s tím taky začnou něco dělat. Jo, takže tímto apelujeme na ty větší z nás, co se dívají, jako zamyslete se nad pivní osvětou a vzdělávejte svoje zákazníky. Jak vznikají tvoje receptury? Probudíš se ráno a řekneš si, tak, teď uvařím pivo s Monroe a kardinálem a bude to super? No. Hele, já jsem začínal s vařením piva doma, to jsem jako zmínil, teďka už moc zkušební várky nedělám. Spíš se snažím to opřít vždycky o nějaký jako know-how stávající a říct si, jo, vyzkouším tohle by mohlo fungovat, myslím si to. Ale už toho uvařím prostě ne 20 litrů, ale 2000 litrů, že jo. A většinou to jako funguje. Ne vždycky to je úplně 100% a proto jako ty receptury na ty piva se třeba i mění. Když je to pivo, který se vaří jednou za rok, tak za další rok už jako vím, co udělám zase trošku jinak, kam to posunu trošku jinam. No. Ve chvíli, kdybych samozřejmě to pivo vařil jako 5x do roka, tak ten vývoj toho produktu je tam trošku jako jiný. Ale je to i věc, že já jsem se třeba, nebo teď se učím vlastně jako delegovat nějakou práci na ostatní lidi a nedělat všechno sám. A v tu chvíli já budu mít jako víc prostoru k tomu si udělat třeba nějaké zkušební várky, víc si jako vyzkoušet různých melení, různý typy fermentace, různý teploty fermentace, různý mixy jako sour ale a tak dál. Takže k tomu bude teďka trošku víc prostoru. No. Kde nacházíš nejvíc inspirace pro ty nový piva? Je to zahraničí, nebo jsou to jenom nové suroviny třeba? Hele, vždycky je to v ochutnávání jiných piv. Jako prostě piješ nějaký zajímavý pivo, který tě ještě zajímá, a řekne si, jo, tohle je jako super, vlastně tenhle přístup se mi líbí, ale já bych to ještě udělal trošku jinak a v tu chvíli jako chceš vyzkoušet nějakou jako recepturu s nějakýma surovinama. A to je asi jako ten můj nejčastější impuls k tomu, jak vařit pivo. No. Samozřejmě další jako aspekt k tomu je to, že mě se jako, jak už je to i trendem a dává to podle mě jako smysl, tak je lokálnost těch surovin. Takže se snažím v tuhle chvíli, kdy už pomalu jako se začínají pěstovat nějaké experimentální odrůdy v Evropě, nebo oni už začínají třeba 10 let, ale samozřejmě to množení vlastně od té bonitace prvotní jako dál, tak trvá prostě dlouho. Tak už jsou k dispozici nějaké jako odrůdy, které jsou zajímavé a které jsou lokální a které najdou uplatnění i v jiných pivních stylech než je ležák. Takže to je určitě taky jako hodně atraktivní přístup, který mě zajímá. No. Mají smysl teďka pro ty pivovary marketingové ty kooperačky, nebo je to taková sranda, jako že potkáme se s Jirkou a s Kájou na pivu, dáme si 6 ciberek a řekneme si, jo, to je dobrý, uděláme něco podobného? Já myslím, že to má ohromný přínos, protože pořád jako ten trh je jako teďka ještě navíc takový jako hodně roztříštěný a může se stát, že třeba lidi, kteří znají Zichovec, tak neznají vůbec jako Chrousta. A lidi, kteří znají Chrousta, tak neznají třeba Falcon. Jo, takže najednou prostě teďka jsme udělali spolu pivo, udělali jsme k tomu nějaký event, že jsme dělali narážečku vlastně v baru na Palmě. K tomu takový jako ta takeover na půl. Sešli se lidi, kteří mají jako vztah nějaký k Roustovi, nějaký vztah jako k mojí značce. A zároveň vlastně my si takhle ty zákazníky můžeme jako takhle pošérovat. A to si myslím, že je ten největší jako benefit té společné práce. No. Jak ty osobně se díváš na kooperačky malých a velkých pivovarů, když už to máš to malý, velký? No,
Já k tomu přistupuju prvotně jako z hlediska toho, z té kvality toho produktu. Jako ve chvíli, kdy dostanu dobrý pivo, tak je mi vlastně celkem jedno, jestli to uvařil velký nebo malý pivovar. Pak je samozřejmě otázka nějaký jako filozofie toho, jak to ten pivovar dělá nebo nedělá. Takže z toho hlediska jako už bych rozlišoval, jestli bych uvařil prostě s nějakým konkrétním velkým pivovarem pivo nebo ne. Ve chvíli, kdy ten velký pivovar se jako doteď třeba i k tomu mini pivovarství choval nějakým způsobem jako přívětivě, že jo, prodával jim kvasnice a já nevím, nabízel nějaký jako rozbory třeba mini pivovarům a současně se choval jako odpovědně i z hlediska té svojí jako produkce. Nemyslím jenom i jako environmentálně, ale prostě dávalo by mi to jako komplexně nějak smysl, tak bych si řekl, jo, proč ne, jako mě to je vlastně jako jedno, jestli je ten pivovar, jestli dělá 10 000 hektolitrů nebo 250 000 nebo milion. A nemyslíš, že pro ně to je jenom marketingový nástroj, jak se zviditelnit a tvářit se, že jsou vlastně taky řemeslní? No teď mi řekni, jako, ale kdo na tom vydělá, že jo, prostě, oni mají, jo, jasně, oni se zviditelní, uvaří prostě pivo s Falconem, který ho zná, já nevím, 5 000 lidí. Já uvařím prostě pivo s pivovarem, který má třeba, nevím, 100 000 jako lidí na Facebooku nebo třeba víc. Tak jako kdo jako na tom výsledku vydělá, jo? To je ta otázka. Čili to nejde jako pokazit, chci říct, ze hlediska třeba malého pivovaru. Určitě si můžeš pokazit renomé, pokud si jako vybereš prostě špatný pivovar, no. Což je jako diskutabilní, co je dobrý, co je špatný pivovar, no. To je asi jako pro každého to může znamenat něco jiného. Co to znamená pro tebe? Jak se chová takový špatný pivovar zákazníkům k tomu produktu? Krom toho, že stáčí pivo do zelených lahví, jo. Třeba. ne, tak když se vezmeme třeba úplně takhle, jako bral bych to tak, co je mojí značce třeba jako nejbližší z těch velkých pivovarů, co je úplně nejvzdálenější. Tak ten úplně nejvzdálenější pivovar asi třeba tak může být třeba Staropramen, že jo, který dělá úplně něco jiného než já, jako dělá prostě dělá vysokostupňový pivo, řeže ho HGBčkem prostě na nízkostupňový pivo a do toho plní vlastně do špatných láhví, nevím, jestli má ještě zelený láhve, nebo má, já se to nekoupil, ani nepamatuju. Ale v zásadě na nich je vidět, že ten produkt jako takovej je vlastně moc jako nezajímá. Jo? Že je to opravdu o tom nějakým jako marketingu, nějakým historickým aspektu toho pivovaru, nějaký jako lokálnosti pro ten Smíchov a potažmo jako Českou republiku a export, že jo. Prostě napastrovat to co nejvíc, aby to vydrželo 2 roky v Koreji v regále. Takže s takovým pivovarem bych třeba jako nevařil. OK, a má pro takový smysl, když mluvíš o té Koreji, ty piva exportovat, když pak víš, že stejně na to místo přijedou ve špatné kvalitě a když si dáš nějakou velkou značku českou v zahraničí, typicky za oceánem, tak to obvykle je naprostý průser? Je to příšerný, no. Což mi nějaký připomíná, když jsme tehdy jak v ambasádě, jako v DC vlastně, tak vítěz oslavně vlastně dotáhli sud Prazdroje, který se narazil, vedle toho se narazil jakože plzeňský ležák z nějakého místního pivovaru z DC. Samozřejmě všichni pili jako ten místní, protože ta Plzeň byla tak jako odporná, že se prostě pít nedala. Jo. Takže nemyslím si, že to úplně má smysl. No. Pro mě spíš dává smysl jako otevřít si pobočku tam a vařit to tam. No. S nějakou jako stejnou filozofií, technologií třeba, potažmo s nějakýma lokálníma surovinama, že ten produkt asi jako stejně neuvaříš stejný, ale spíš asi takhle, než jako no, co nejvíc přepastrovat pivo a poslat ho kontejnerem někam do Asie. No. To je zkušebná, jo? Jo, je tady zkušebná, no. OK, tak máme toho docela dost. Ty jsi nejenom pivovarník, ale ty i pořádáš degustační soutěž World Beer Idol. Co tě k tomu přivedlo a jaký vlastně máš motivace s tou soutěží? Co s ní plánuješ?
Co si plánuju? No, my jsme ten projekt přerušili vlastně s tou první covidovou vlnou, což mělo za následek to, že jsme teďka neudělali dva ročníky po sobě. Jestli se k tomu vrátíme, je zatím jako otázka, protože to byl projekt, který stál poměrně jako dost času a energie. A v tuhle chvíli se snažím vyřešit naplno hlavně ty dva projekty, tedy jako malý, velký a pivovaru. Ale původně ta myšlenka byla o tom přivést jako kvalitní degustační soutěž do Prahy nebo do Česka. A právě se vyplývající z nějaké zkušenosti s těmi zahraničními pivními soutěžemi. A v podstatě ty soutěže tady už nějakým způsobem jako existovaly. Já jsem na ně jezdil degustovat a v Čechách jsme tady měli jako jarní cenu sládku, která byla fajná, byla vlastně omezená jenom na mini pivovary a pak tady byly nějaké jako ty pivexy a zlatá pivní pečeť a takovýhle akce, který zase jako z toho, řekl bych, jako úrovně těch degustací nebyla úplně jako standardem těch třeba jako celosvětových nebo evropských degustačních soutěží. Takže první jako myšlenka byla to, že uděláme tady něco, co bude kvalitní, stejně kvalitní jako, nevím, úplně asi jsme nesměřovali jako na World Beer Cup, ale prostě European Beer Star, řekněme, německá, jako německý ekvivalent, jako dobře zorganizovaný soutěže. A Brussels Beer Challenge v posledních letech třeba taky jako velmi pěkná soutěž. Takže to jsme chtěli udělat u nás, protože si myslím, že na základě jako historie pivovarnictví v Čechách a pěstováních malé je to jako zajímavá destinace i z marketingového hlediska pro ty pivovary, kteří si nějaké to ocenění odnesou. A zase ve výsledku tohle může pomoct zorientovat se zákazníkovi mezi tím pivem, kdy ve chvíli, kdy to pivo splní nějaký jako percentil té kvality, tak samozřejmě pokud jako to ten pivovar udrží po celý rok, tak pak může vlastně zjistit podle té etikety nebo podle nějaké plagety nebo podle toho, že to mají napsané na webu, že to pivo jako by nemělo vykazovat žádný defekty, že je dobře hodnocený, že ta odborná komise se tím nějakým způsobem zaobírala a to pivo uspělo. No. Kde byl největší rozdíl v kvalitě té soutěže, což jsi říkal, že ti tady chyběla kvalitní soutěž? Co dělá tu kvalitní soutěž? Zkušení degustátoři primárně. To je asi jako ten největší rozdíl. Jako organizace jako taková to se dá zvládnout celkem jako obstojně. Ale ve chvíli, do té chvíle vlastně, než tady Pavel Borověc začal dělat své degustační soutěže, tak jsem prakticky jako nikdo nezval žádný jako zkušený degustátory. Což zase může vyvolat nějakou jako určitou slepotu, nějaký jako lokální přístup vlastně k tomu hodnocení piva, ale je třeba si prostě vytáhnout jako hlavy ze zadku a podívat se na to jako objektivně i z úhlu jako jiných lidí z jiných kontinentů, který mají ty zkušenosti s těmi pivy i z celého světa. No. Kubo, kdybys byl pivo, jaký bys byl pivo? Kde bychom tě našli? Kdo by tě pil? Byl bys pivotéce nebo v nějaké hospodě? Já nevím, jestli bych chtěl být pivo. Já bych chtěl být trvanlivější, ale samozřejmě vím, že jako dobrý pivo je čerstvý pivo. No. A pro mě jako nejlepší pivo v poslední době je prostě paradoxně jako dobře nebo skvěle ošetřený ležák v půl litru, který si jako vychutnám fakt jako ze všeho nejvíc v poslední době, anebo pak nějaký jako hezký čerstvý ale. Takže tak, no, to je těžký. Těžko odpovědět na takovou jako otázku, velmi filozofickou. Ještě něco, co bys chtěl říct našim divákům závěrem? Pijte dobrý pivo. Prosím. Přátelé, to je Kuba Veselý z pivovaru Falcon. To je Honza Grmela. Ano, Kubo, děkuji moc za rozhovor. Taky děkuji. No a vy, prosím vás, sdílejte, lajkujte naše videa, dívejte se na ně samozřejmě, to je velmi důležité. A jo, jak David vždycky zmiňuje ten merch, tak jako fakt, kdybyste chtěli ten merch dělat, tak klidně ho dělat můžete, ale hlavně nám pošlete ty peníze, protože jak tady někdo chtěl to 60 snímkový video, tak my ho pro vás rádi natočíme, ale musíme si koupit 3 nový telefony a víte sami, ty iPhony, to stojí strašnou hlavně raketu. Hlavně ten jejich bavorák taky něco stojí. To je pravda, no, ty auta, to je taky katastrofa. Takže díky moc, ať se vám daří a zase někdy příště. Tak jo, tak Kubo, ukaž nám, jak ty degustuješ pivo. Jak degustuju pivo.
Já degustuju pivo, takže ho otevřu nejdřív. To je dobrý vždycky jako nejdřív. Jo, bez toho, prosím vás, vůbec nezačínejte s degustací, bez otevření piva to nejde. Pak naliju kamarádovi. Jo, super. Aby se když tak otrávil jako první. Kuba je chytrý degustátor. Kuba je chytrý degustátor. David mi umyl sklenici, takže bez pochyby čistá. A já si naliju pivo do sklenice. Ano, a dobrý kamarád mu řekne, že čistá sklenice není, což si teďka můžeme ukázat. Čistá sklenice není, ale to zamaskujeme trošku. Pivo si nalejvám po skle, protože ho nechci rozbít. Jako chci ho ochutnat vlastně v té podobě, v jaký to mínil ten sládek, a to i s tím nasycením, který vlastně kterým takhle uvažoval. Tak, vizuální kontrola probíhá tak, že si prohlídnu barvu. Pije na mě zas tak jako u lahovýho nebo pechovkovýho piva osobně jako nezajímá. Samozřejmě může jako vykazovat nějaký defekty, který u piva jako tohle typu, což je ještě double dry hopped lager, jako mě zas tak jako netrápí. No. Takže když se podívám na to pivo, tak jako dosti opalizující až s jako smírným zákalem, což samozřejmě double dry hop pivu patří, v rámci stylu za mě úplně v pořádku. Pivo jako není nějak jako nahnědlý, nevypadá jako nevábně, nic, co by značilo nějakou oxidaci, což je taky důležitý. Pak si teda přičichnu a zhodnotím, jestli tam je přítomná nějaká senzorická vada nebo není. Tady cítím jenom vlastně jako chmelovou vůni. Žádný defekt tam není z mýho hlediska. Takže se můžu napít. No a co se týče vlastně komponentů té chuti, tak mě zajímá tělo jako takové, čili jestli to tělo je prázdné, jestli je plné, jestli je tam hodně toho zbytkového extraktu, málo toho zbytkového extraktu. Zajímá mě říz, nasycení oxidu uhličitým, jestli to i odpovídá tomu pivnímu stylu, jestli mám chuť se znova napít. Zajímá mě hořkost, jestli ta hořkost je příjemná, jestli doznívá, nedoznívá, jestli není ulpívající, případně jestli z toho nevyplývá ještě nějaký senzorický defekt, který nebyl cítit ve vůni. No. No, já myslím, že to je dobrý škopek. No, dobrý škopek. To se ani v Brně nestratí. To je pravda. Díky, Kubo.